Aquapanel Cement Board Outdoor Aquapanel Cement Board Outdoor je velmi sofistikovaný způsob budování a oprav fasád. Prudké změny povětrnostních podmínek v posledních letech kladou zvýšené nároky na moderní stavební hmoty. Technologie Aquapanel Cement Board představuje významný pokrok v oblasti techniky lehkých betonových desek. Architektům a zpracovatelům nabízí moderní a osvědčenou alternativu pro veškeré aplikace v oblasti omítkových fasád. Aquapanel Cement Board lze použít jako základ pro mnoho druhů provedení stěn. Náš praktický příklad ukazuje zavěšenou podvětrávanou fasádu, u které se desky šroubují na nosnou konstrukci ze dřeva. Nyní uvidíte montáž první řady. Desky Aquapanel Cement Board Outdoor se namontují horizontálně na nosné latě. Systémové šrouby se nemusí předvrtávat a šroubují se akušroubovákem přímo skrz cementové desky s maximální roztečí 25 cm. Šrouby se umístí nejdříve uprostřed cementových desek, teprve poté se postupuje směrem k okrajům. Když je první řada desek vodorovně vyrovnaná, je montáž druhé řady desek snadnější. Při montáži je nutné dbát na to, aby byly svislé spáry odsazeny vždy o jeden rozestu platí. Vyloučí se tak spáry křížové. Mezi deskami je nutné nechat mezeru 3 až 5 mm. Jako rozpěrka poslouží tenká dřevěná láď. Stejným principem se namontuje jedna řada desek za druhou. U výřezu pro okno se desky pokládají až k překladu a ke stěně okna. Pozor! V prodloužení otvoru okna nesmí vznikat žádné spáry. Mohly by vést k netěsnostem a trhlinám. Cementové desky Aquapanel Cement Board lze bez problémů opracovávat. Materiál jednoduše nařízněte podél požadované linie tak, abyste prořízli tkaninu. Nyní desku podél hrany řezu zlomte a dořízněte tkaninu na zadní straně. Přířez desek lze provádět i běžnou okružní pilou. Pomocí systému Aquapanel Cement Board Outdoor společnosti Knauf Provedete během minimální doby montáž kompletního obkladu fasády. Na ochranu nosné konstrukce před povětrnostními vlivy se veškeré spáry po montáži desek uzavřou spárovací hmotou Aquapanel. Spárovací pásku na venkovní straně je nutné vsadit okamžitě přes veškeré spáry. Hlavy šroubů se rovněž přestěrkují. Rohy se vystuží nanesením lepidla Aquapanel a armovací malty. Na ochranu hran se do armovací Malty vsazuje fasádní rohová lišta. Pásy oken a dveřní otvory je nutné navíc vystužit kousky tkaniny AquaPanel. Nyní se celá stěna přestěrkuje lepidlem a armovací maltou akvapanel. Tkanina akvapanel se na venkovní straně vsazuje do celé plochy povrchu, přičem se tkanina vtlačí do armovací Malty asi do hloubky jedné třetiny. Poté se povrch vyhladí. Po zaschnutí lze práce na stěnách ukončit provedením povrchové úpravy. Možnosti použití Aquapanel Cement Board Outdoor jsou prakticky neomezené. Při výstavbě nových fasád a při renovacích fasád lze technologii bezproblémově použít do výšky i více než 100 metrů. Aquapanel Cement Board Outdoor se skvěle hodí rovněž pro speciální použití, jako jsou například oblasti tunelových vjezdů a výjezdů. Aquapanel Cement Board Outdoor. Odolnost proti povětrnostním vlivům. Rychlá a snadná montáž. Flexibilní možnosti použití.